Nirvana reprezentuje jezdeckou stáj. Krásná lípa. Nikola Kinclová a Sagan na parkouru mladého bodu a čas 61,77. Připraví se Portichová, Mechanická, Babicová a Kozáková. Takže jaké pořadí průběžné? Na prvním místě zatím figuruje Petra Moháčová, na druhém místě Kateřina Veselovská, na třetím místě Michala Zamecová, na čtvrtém místě Kristýna Mechanická a na pátém zatím Honza Štětina. Ale ještě nás zbývá 20 startujících. Montevino